V této garáži se skrývá novinka, co přichází v pravý čas, pár dní před startem nejvýznamnější české soutěže historiků Rally Vltava v Klatovech. Teď budou mít k dispozici nejúspěšnější soutěžní stroj 70. let minulého století. Automobil několika mistrů světa, mistrů Evropy i národních šampionů mnoha zemí. Zkrátka klasika nejklasičtější. Je to Ford Escort RS 1600 s dvoulitrovým motorem VDG v úpravě tehdejší skupiny 4. Teď je to vlastně skupina C3 v historikách. To je perioda 71 až 75. Tenhle kus ale postavili v roce 2015 ve Švédsku, kde se ho chystal několikanásobný mistr země historiků na okruzích i rally. Poslední 3 roky ale stál. Je vybavený 5-stupňovou synchronizovanou převodovkou ZF s poněkud netradičním schématem řazení. Jednička je k sobě a dozadu. U nás prodělal vůz důkladnou repasy, na brzdě naměřili výkon 240 koní. Jezdí na závodní benzín, předpokládaná průměrná spotřeba na celé soutěži je 30 litrů na 100 km. Tím autem chceme absolvovat mistrovství České republiky v rally historických vozidel. První soutěží bude rally Vltava v Klatovech a pak další soutěže budou následovat. Program je tedy jasný. Domácí šampionát se rozroste o další zajímavé auto a pokud víme, má tu být podobných Fordů letos víc. Ostatně to ukáže už Vltava tento víkend. A protože jde o mistrovství Evropy, nabízí se srovnání se skutečně evropskou špičkou mezi historiky. Starty v zahraničí ale posádka neplánuje. Je zajímavé, že ochranná křídla nabídl tomuto uskupení ČK Motorsport, pořadatel rally Český Krumlov. Zdejší tým se tedy rozroste na 4 historická auta. Pro Jindřicha Štolfu to bude v 71 letech premiéra v autě s klasickým uspořádáním, tedy pohonem kol zadní nápravy. S takovým doteď nikdy nejel, sportovní automobilovou kariéru po přechodu z motocyklových soutěží začal až se Škodou Favorit. O to bude všechno zajímavější a napínavější. Ostatně i sportovní spolupráce obou protagonistů měla pauzu 20 let a dohromady se znovu dali vlastně historicky teprve přednedávnem. Do areálu hlavního sponzora firmy Billhoff v Hostivicích přišla, kromě oficiálních hostů, i řada nedávných nebo budoucích soupeřů. Zkrátka, Escort s tak kvalitní posádkou slibuje v poklidném rybníku veteránského závodění vítané vzrušení. Poprvé, jak už jsme říkali, se tým představí na evropském šampionátu v Klatovech. V době, kdy tyto záběry sledujete, už připravují rozpis na trati Rally Vltava.